Pavle, jsme tady dneska na premiéře filmu Duna. Jste fanouškem sci-fi filmu? Odjakživa jsem fanouškem Duny. Už když jsem ji kdysi dávno četl, a to mi bylo hodně míň. Pak jsem viděl takový ten dávný film, ten první úplně. O to víc jsem se těšil na tu první část tohohle toho současného cyklu. A jsem strašně rád, že se točí pokračování. Dneska od rána už se těším. Vlastně první myšlenka dneska, když jsem se ráno probudil, byla, že se těším na to, až ten film uvidím, protože on má v sobě zvláštní kouzlo. Mě baví ten design, baví mě ten příběh. A v poslední době si říkám, jak vlastně, jestli to tak s náma všema půjde dál, tak jak je to vlastně hrozně pravděpodobný, že takhle budeme žít. Máte vůbec takhle právě s vaším mužem čas na to si zajít do kina, a nebo je to spíš svátek? Pro mě je to pro nás oba je to velikánský svátek. A přiznám se, že těch koncertů je teď tolik, hlavně se čtyřmi tenory, že vlastně si to hrozně vážím. Takže já jsem dneska jako malý dítě, který vemete na dětský hřiště po půl roce. Takže proběhne popcorn a tak, nebo to nejste úplně příznivci toho, že byste si zobli něco u filmu? On by proběhl, ale my jsme najeli teď na takovou tu, ten přerušovaný půst a bohužel dneska už je ta doba, kdy uplynulo těch 8 hodin, kdy můžu jíst, takže teď 16 hodin nesmím. Tak se budu mlsně dívat na ty ostatní a budu si říkat to, že to bude fajn, že budu hubenej. Co vás k tomu právě jako vedlo, že jste se rozhodli jít do přerušovaných půstů nebo do nějakých diet? My jsme se nedávno vrátili z měsíčního pobytu v Jižní Americe, z Patagonie, a měli jsme tam hodně velký túry, slezání hor, a opravdu to bylo fyzicky náročný a dávali jsme to dobře, ale tak jsme se dostali do takové formy, tak jsem si říkal, že by bylo fajn se v té formě udržet, a když už nemám tolik toho pohybu teď, než se oteplí, než začne to pravý jaro, tak prostě jsme si řekli, že s tím jarem by se člověk měl tak jako nějak pročistit ten organismus, jako nějakým způsobem mu dát prostě to, co by chtěl. Takže ten půst, a to vlastně už dodržovali naši předkové, mně přijde taková jako nenásilná forma. Chce to trošku ovládání, ale po pár dnech si zvyknete. Měsíc v Jižní Americe, to zní jako velký dobrodružství. Zažili jste někdy, nebo neplánovali jste někdy třeba zúčastnit se i nějakých jako rituálů u těch pravých jako jihoamerických šamanů? No, z toho bych měl asi trošku strach, přestože mě to láká, ale pravdou je, že ta Patagonie je nádherná. Já jsem nic takového v životě nezažil, abych jel autobusem třeba 350 km a nebyla tam ani jediná vesnice, jenom nádherná příroda. Nezažil jsem z letadla pohled od obzoru k obzoru, jenom hory, ledovce. My jsme byli u tučňáku, byli jsme blízko jižního pólu, slezli jsme všechny možné stezky a hory v těch národních parcích a rezervacích. Vlastně v podstatě bylo to úžasné, byli jsme bez signálu, takže mobil fungoval jenom jako fotoaparát a to bylo fantastický. Já jsem si tam uvědomil, jak je ta příroda krásná a jak je hrozně škoda, že ji tak ubližujeme. A tak když jsem se vrátil, tak jsem si říkal, že se určitě začnu angažovat v nějaké ochraně přírody i u nás, protože si myslím, že si to zaslouží. Takže to byl vlastně takovej jako detox úplně od všeho? Naprostý detox, a trošku bylo to i takový, že si člověk hrábnul na dno svých možností, ale to je dobře, protože když vlastně překonáváte ty překážky, o které si myslíte, že je nezdoláte, třeba jako když já jsem přijel k tomu ledovci a viděl jsem ho někde v dálce nahoře a oni mi řekli, to je 4,5 hodiny cesty do takového kopce, tak jsem si říkal, to nedám. A dál. Ale pak ten pocit, když vyjdete nahoru a tam je to jezero a ta bílá hmota toho ledu a ta ohromná propast směrem dolů, tak to je nejkrásnější pocit. Teďka právě začíná reality show Survivor. Když jste takový milovník dobrodružství, šel byste do něčeho takového, kdyby vás oslovili? Já se přiznám, že zas až takový dobrodruh asi nejsem. Já to umím v normálním životě, jo, jako se překonat.
ale před těma kamerama bych se asi styděl, no, no, ale všem fandím, protože si myslím, že to není jednoduchý a docela jsou frajeři, že do toho jdou. A co vás teďka ještě čeká pracovně? Protože měsíc jste měl dovolenou, nestejskalo se vám už po práci, nebo byste si ještě měsíc klidně dal? No, stejskalo, ale tam bylo tak krásně, že se mi vlastně ani nechtělo se moc vracet, ale vrátil jsem se rád z jednoho důvodu. Čeká nás jednak asi 100 koncertů během tohoto roku se 4 tenory. Čeká nás v květnu výlet do New Yorku, kde máme koncert v Carnegie Hall. Na to se moc těšíme. A čeká nás letos nahrávání našeho 3. alba. Takže já myslím, že s klukama nás čeká všechny. Tolik práce, že brzo budou Vánoce.